Tak trošku mě vypadl zvuk, takže já se pokusím navázat na to, co jste nemohli slyšet. Začneme trošku ještě předtím teda. Takže druhy oblačnosti rozlišujeme do dvou skupin podle jejich tvaru, buď na kupovitá, anebo slohovitá. Kupovitá oblačnost je taková, která má, ty mraky mají jasně ohraničený tvar. Ještě u slohovité je těžko rozlišitelná jejich začátek a konec. Je to souvisle pokrytá obloha oblačností, kde není vidět jednotlivá mračna. Podle množství oblačnosti máme potom různé klasifikační stupně od teda nejmenší oblačnosti po tu největší. Když není žádná oblačnost, to znamená, že nevidíte na obloze ani jeden mráček, tak je jasno a potom podle toho, jak moc těch mraků tam je a jak moc je vidět obloha, máme další a další stupně. Takže od jasna nám to přechází na skoro jasno, malou oblačnost, polojasno, oblačno, velká oblačnost, skoro zataženo až zataženo. Tak, dalším bodem byly atmosférické srážky. Atmosférické srážky se měří pomocí srážkoměru. Je to taková jednoduchá nádobka s milimetrovou stupnicí, takže už určitě poznáte, že se teda měří výška sloupce vody, která naprší na tu určitou část. A ty atmosférické srážky teda do přírody přinášejí vláhu v podobě dešťů. No a z té stupnice odečítáme potom číslo v milimetrech. Zase udává se průměrná srážka za podobně jako u té teploty. Průměrná srážka za den, za měsíc nebo za týden, za rok. No a poslední je atmosférický tlak. Atmosférický tlak se mění s nadmořskou výškou. Přístroj, který měří atmosférický tlak, se nazývá barometr a základní jednotkou atmosférického tlaku je Pascal. Tady na té měrné stanici vidíte, že tady není jenom barometr, ale je tady i na stupně Celsia teploměr a dokonce tady ten přístroj je na měření vlhkosti vzduchu. Takže jaké procento vlhkosti vzduchu se v tom ovzduší nachází. Řekneme, že se nadmořská výška mění s výškou, tak my už jsme se o tom bavili, ale připomeneme, jak to tedy je. Takže záleží podle toho, v jaké nadmořské výšce jste. Potom v té stejné nadmořské výšce, až jste kdekoliv, ten atmosférický tlak je přibližně stejný. Nicméně, když budete někde dole v údolí nebo v malých nadmořských výškách, třeba u moře, tak atmosférický tlak je vlastně sloupec vzduchu nad vámi, který na vás nějakým způsobem působí. Samozřejmě, že když ten sloupec bude větší, oproti tomu, když budete někde na horách, tak na vás bude působit větší atmosférický tlak než někde na horách. Tak to by bylo k počasí takhle všechno, takže děkuji za upozornění, že tam se stala nějaká chyba se zvukem. Snad už teďka bude v pořádku. Takže díky a nashledanou.